No já jsem dala dohromady teďka jakože za Martinka, já jsem napsala, aby ona sem přišla, že jo. Ta zpěvačka. No ta zpěvačka, protože ona si s tím psala, že jo. On má, však má dítě. Ale jí musíš chytit za hubu s švihnoucím vozem, ona si to neuvědomí takhle. Jí musíš chytit za hubu a švihnoucím vozem. Neblázni, však to je malá holka, a tak jí musím to nějak vynadat, ne? Však ona nemůže líst za chlapem, co má dítě a ženu. A jako tvůj syn Martinek se s ní tahá, mi chceš říct. On si s ní píše, já jsem to viděla. Tak jí musí dát přes zubu, bo to není možný. Ona potřebuje dostat. No, je tady. Zdravím. Ahoj. Frajerko, to si moc dovolila už, ne? Ty si myslíš jako co o sobě? Že ty jí kuka budeš blbnout, jejímu kukovi budeš blbnout? On má ženu, dítě. Nemůže. On má ženu, dítě. Jak ty si mohla si s ním psát? No tak on mi napsal první. A ty si nevěděla, že on má ženu a děti? Ne, nevěděla. Jak jsem to měla vědět? Že takový, jakýho syna máš, takovýho jsi se vychovala, ne? Drž mě! Drž mě! Drž mě! Ty ji nebudeš tíkat, ty... Zabiju ji, já radši. Já jdu vystoupit z auta. Jak se jmenuje Gabina? Viktorko! Jezole, tak co to bylo? Asi nějaký cikánky. Co to? V pohodě jsi? Já jsem v pohodě. Nevynadali ti? Zbyli tě. Ne. Že ty tady máš pamučinu? To je jedno. Lidi, talentovaná, krásná. Lucie Pikárová! Slyším tam aplaus, ještě si to vychutnávej si to, mávej jim, musíš jim poslat jako pusu, zaštěkej jim ještě. Lucka Pikárová a my právě teďka s ní takový menší krásný rozhovor, tak jdeme na to. 2, 3 and 4. Tisíc kroků od vzpomínek, sobě kousek od mojho sna. Mám hlubokým se, nepopad. Nosím dosud stejný jméno, svoboda je příjemná. Mou story každý. Brňačka, ty jsi zrozená z Brna, viď? Ano. Já jsem si myslím, že jsi se narodila v Pardubicích. Co je na tom pravdy? Těžká Pardubičačka. Já jsem úplně. Takže jakože je úplně nějaký velký drb tohle, to jo? Jo. Tak asi dáme úplně první otázku na začátek, jak se máš? Mám se fajn, velmi fajn. Jo, máš se dobře? Mám se fajn. Jo. A jak jsi užila prázdniny? Tak teď moc si neužívám prázdniny, protože furt jako pracuju. Pracuješ, jak to je dobře. Jo, já jsem ráda. A zvykáš si na to? Zvykám. Ještě jsem si nezvykla, ale... Komarčko a jistě. Jo. Tak to je hezký. A co říkáš na tvoje... To jsou vlastně takový, dá se říct, tvoje vlastně jako vystoupení poprvé, ne? Jakože po superstar. Mhm. Tak jak to vnímáš? Jsou v pohodě lidi? No, já jsem vždycky nervózní z těch lidí, protože ne každý mě má rád, jo? A tak já to mám taky, ne každý, to má každý. Ale jsem vždycky nervózní, vždycky se klepu celá, protože se bojím, že jim nepředám to, co oni vlastně očekávají. Mm-hmm. Ale třeba pro mě jako nejlepší zatím z těch vystoupení byla Plzeň, protože v Plzni bylo asi strašně moc lidí a všichni to bavilo, všichni se smáli, všichni tancovali, zpívali se mnou, takže pak to vždycky ze mě spadne, je to fajn. To je důležité, přesně, že takhle to mám já, přesně. Ježiš, a to by se viděli mě před vystoupení. Já jsem vždycky tak klepu mě, hej. Klepete se? Máte travel? No, což mě tak jako, břicho. On je úplně šílený. On je šílený, s ním se nedá mluvit vůbec. Wait for me! I have nothing, nothing, nothing.
za co nejvíc utrácíš, za co by si zdala fakt jako facku? Máma mě hodně vraždí a já sama sebe taky za boty. Prostě musím mít nový boty furt každou chvíli. Takže asi tak za boty. Tak koukám, teďka máš jo, nový mám botičky. Nový, takže za boty, to mě máma vždycky vraždí, říká, teď už jich máš tolik a říkám, to nestačí, musím ke každému outfitu mít jiný boty. A asi za ten make-up, no. Taky si potrpím dát kvalitní make-upu. Tak to je hezky. Za co ty mačku utrácíš nejvíc? Za make-up. Nečadovský cikánky. Ne, já ani nevím, já utracím všude možný, kde, kam. No, ty já mám rád kavárničky, on si rád chodí sedat. To není sedat. Pravda, ale já spíš jako... Takže ne. Já to vůbec nevím, já jsem nikdy nebyl šetřivý typ, takže jo, já to vůbec já nevím, ne. Za co utracím. Snažím mám, se, ale nejde to, no. Netužu mi dát Pirlo nebo Skora, Pirkále a Kora, a tebe demejkát, co me tu ke tebe nel, me tu čaje jiněm kama, me tu žára. Co tě nejvíc dokáže rozčílit? To je tak moc. Ale třeba nejvíc jako fakt. Jakože fakt mám... topka úplně na prvním místě nejvíc na světě. Jako je to asi blbost, ale pro mě to blbost není. Ale zrovna třeba včera jsem jedla hranolky. A mám tu tatarskou omáčku, že jo, prostě. A já si to tak dám, že mám tu omáčku, prostě jenom si to takhle naložím a dám si to dopustit tu hranolku. A nerávím, když mi kamarádka vezme tu hranolku a celou tu omáčku vezme, na jednu debilní hranolku vezme tunu omáčky a mě tam ta tatarka nezůstane. Já vždycky úplně vybuchnu. Tak na co si bereš tu tatarku? To je moje tatarka! Takže máš ráda jídlo. Já miluju jídlo, já furt žeru. Bo nejlepší je, můžu prosím tě jednu bramburku? Jednu však si nepři aspoň. Co sakra máš ty jedny bramburky? Jak ti doma říkají, máš vůbec nějakou přezdívku? Tak mě dřív říkali Lucy. Mhm. Protože jsme... A tak to máš doteď? Jako jo, ale doma spíš jako táta vždycky, když mi řekne třeba Lucie nebo Lucko, tak vždycky... Prosím. Nenávidím, když mi takhle jenom řekne. Lucko? Nebo jako Lucie spíš, nebo Lucino. Jo, Lucie. Lucino, nenávidím, Lucino, nenávidím. Lucina, tady ta Lucina. Nenávidím to a vždycky já jako tati neříkej mi tak a on, já ti nebudu říkat Lucy nebo Leslie, nebudu ti tak říkat. Leslie. Pro mě jsi prostě Lucka, říkám dobrý, tak mi třeba řekni Luci nebo Lucinko, ale neříkej mi Lucino. Jakou Disney postavičkou v pohádce by si chtěla nejvíc být? Já bych chtěla být Jasmína v Aladinovi. Fakt? Popelka? Ne, ta Jasmína, Aladin, ne. Popelka. Popelka, Popelka hraje v Aladinovi, ne? Ne. Jo, Popelka. Vigej, pojď si se mě dělali srandu. Jaká Popelka? Jasmína, jo, Jasmína, to je krásné. Na, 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 na. I hold you up. Na, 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 na. Na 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 na. Jak by měla vypadat tvoje vysněná svatba? Tak určitě tam chci všechny jako moji blízký. Chci tam... Takže 250 tisíc hostů? Ano, se to tak vidím. Chci to asi v kostele, jako obřad. Mm-hmm. Takže jsi věřící? Jsem věřící. Vždycky tak přemýšlím a dívám se na ty svatební šaty, jako už teď samozřejmě, protože prostě, to je sen každý. Já si myslím, že každá ženská to dělá už od malička, že u těch výloh stojí a prostě... Mm-hmm.
chci jako velkou svatbu, nechci nějakou malinkou, že jo? Chci tři kapely, čtyři kapely, aspoň kamínko, štrbá, prostě zlevo. Štrbá, čipřiculi. A čokovce chci, čokovce hlavně. Takže Lucinko, máš ráda výzvy? Jo. Určitě? Jo. A bojíš se? Jo. Víš proč? Ne. Nevíš. Měla bys. My se totiž teďka chystáme do největšího obchodního centra tady v Praze. A ty budeš plnit výzvy, které ti řekneme pomocí sluchátka. Takže to znamená, že když ti řeknu lehni se na zem, tak si tam lehneš na zem a budeš to muset udělat. Jdeš do toho? Prosím tu všechno, nečaje. Jo, tak jo. Yes. Jdeme na to. Zaštěchy. A teď zažvi, jsem Lucie Pikárová. Slyšíte mě pořádně? Tady Lucie Pikárová ze Superstar. Potlesk! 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 Začni zpěvat ponej, celou tu fotografii. Celou fotografii, neboj se. A nezatleskáte mi? Zpívej, rozjeď to tam, pojď. Uklon se jim. Ty jsi byla v soutěži, ve stejné soutěži, jako jsem byl já. Jo. A jako, ve který byl Marcel, Marcel tam byl dokonce s tebou. Superstar, tak jak jsi to prožívala? Tak jak už jsem byly to říkala, nervičky? Byl to velký stres. No, jako já jsem si to užívala, protože je to skvělá zkušenost, skvělí lidi, skvělí kamarádi. A tak ty jsi chtěla jít vždycky jakoby do Superstar, jakože od malička, víš? Já jsem vlastně, když jsem viděla vás v roce 2009, tak jsem si od té doby řekla, že já tam chci jednou stát. Povedlo se ti to? Jo, díky bohu, jo, byl to skvělá. Akorát, že to je škoda, že se to stalo při koroně, že? Že jste tam neměli, škoda, že jste tam neměli mrzlo, publiku. Protože jsem vlastně chtěla vyzkoušet, jaký to je s tím publikem a jak tě vlastně podporují fandí, ti mají ty fotky a prostě ukazují, jo, fandíme ti, tak to mě mrzelo, že jsme tam jako neměli, ale zase jsme si fandili navzájem a myslím, že nás to i víc zblížilo, že jsme tam seděli všichni na těch židličkách a podporovali se. A nezapnají se na prostě rád, kolik vínu z nás tu prátil já, při těbe rád jsou vždy stát. A písně náhle jsou už dávno pryč, my vzpomínkách budou činami, naše to místí tu dál. A vy dva jste tam vlastně byli spolu pořád, že? Jo. Jo, jak jste to tam prožívali? Já jsem se vás vlastně ani takhle nezeptal. Tak pro mě bylo opět těžký, jako když mi řekli, že jako nepostupujeme, tak já úplně hotová, že jo? Jura, cok? Úplně jako hotová. A žila už, jak on odešel, tak mi říkal, nebuď smutná. A já jsem se tak na něho podívala. A my jsme tam měli pěkný zraničky, jo, jeli jsme bomby z začátku. A ještě mám videa v telefonu. A příště všichni nám říkali, když jsme jako vešli a dělali s náma rozhovory, že jsme jak ty a Monička. Ale já jsem Honza a Monička. A my jsme tam měli den, kdy jsme ukradli ne kameru, jsme tam vzali mikrofon a se všema jsme tam dělali rozhovor. Fakt? Jo, to máme jak na TikToku. Dámy a pánové, Lucie Pikárová. Ty si prý něco měla s mým synem s Martinkem. Že ty s ním jakože chodíš. Ne! A co jako? No tak ty no, už teď utíkej, ona tě blokuje. Víš, že já tohle. Ty musíš okamžitě vystoupit za to, nebo tě tady zbiju. No dobrý, já jdu, no. Mě to hezky a já vypadnu, nebo ty jsi rasistka od pohledu. Jaká je drzá? Ona je moc drzá. Věď! Pís! Ahoj, pokud se vám líbilo tohleto video, nezapomeňte ho sdílet anebo dát odběr na tomto YouTube kanálu. Taky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu a pokud se vám líbí můj merch a chcete si ho objednat, mrkněte na tyhle stránky. Ahoj.